Ještě když se vrátíme k tomu Liberci, máme tady seznam těch hráčů a jejich třeba současných působišť. Dubravka, Newcastle, Kudela, Ševčík, Slávia, Souček, West Ham, Baroš, že jo, to je kapitola sama pro sebe. A ty momentálně Domažlice, byl jsi tehdy horším hráčem podle tebe než oni? Když to řeknu na rovinu, ten ročník, co jsme hráli vlastně spolu v tom Liberci, ať už to byl Cuf vlastně, nebo Souček, já nevím, tak tenkrát vlastně se bavili nejvíc o mně a o Sýkorovi. Já si myslím, že tenkrát jakoby tady z těch jmén, co jsi mi řekl, tak jsem asi vyčníval nejvíc, ale to si nemyslím jenom já, to jako lidi, který to sledovali. Nemusíš být skromnej tolik. Ty lidi, jakoby, který to sledovali, tak právě dneska, do dneška mi chodí zprávy, že to prostě nechápou. Že oni jsou tam a já jsem tady. A v čem to je, myslíš? Nebo v čem tkví ten problém? Co se tak stalo? To není nic tajného, prostě, no tak samozřejmě, jako, nežil jsem tak, jak bych měl žít asi, no. Jako, oni byli po profesionální stránce, byli uvědomělejší a dávali tomu to, co měli. Já samozřejmě ten život jsem nevedl tak, jak jsem měl. A nějaký trenér prostě to třeba věděl, ale bylo to na té důvěře přesně, jako to bylo s panem Trpišovským. No a že ten to s tebou uměl, Trpišovský. Ten to se mnou třeba uměl, samozřejmě. Já, a co já byl jsem největší potřeboval problém, tady životospráva zkrátka? Ne, vždycky, já jsem, nechci jako, aby si někdo myslel, že třeba to bylo jako alkohol furt, nebo tady to jsou taky jako nafouklý věci samozřejmě. Ale ten individuální přístup trenéra, jakoby já jsem vždycky potřeboval jakoby trošku jiný než ostatní hráči. A když to fungovalo, tak já jsem na tom hřišti potom opravdu to dokázal odvést. Ale říkám, no, jsou typy hráčů, který prostě ten individuální přístup potřebují a já jsem byl jeden z nich. Líbil se vám tento rozhovor? Pusťte si další ukázky z České uličky na kanálech O2 TV Sport.